Zdravím a vítám vás u hry The Sims 3 a tady naší samotářky. No, uvidíme, jestli samotářka konečně už dostáhne svého snu a stane se z ní astronautka. No, to by bylo hezké. Takže, jdeme na to. Koukám, že účty platit nemusíme, naštěstí. No, máme trošku hladík. Dáme si něco k obídku. Třeba těstoviny. Já taky bych to mohl pustit. Jinak tady k naší samotářce. Je to vegetariánka. Velká zahradnice, i když jí tam všechno vždycky uschne. Miluje sport, což já ne. Je kecka, což já ne. A má štěstí, což já taky nemám. No. Jo, tak takhle bych taky chtěla vařit. No. No. Jak vidíte, tak tady je naše samotářka. Teď ani nevím, jaký se mi dá jméno. Anna, budeme jí říkat Anna. Ne, samotářka. Takže tady je naše Anna. Je teď docela dost znuděná. A to je z důvodu, protože byla v práci, že jo. Kdo by se v práci nenudil. Jak vidíte podle toho slušivého oblečku, tak je to vojanda samozřejmě. Takže koho jinýho by pustili do kosmu nežli vojáka. No, ale je u toho nějaká schrbena. Chudák. Co to bylo? Co je? Jdi se najíst. Tady přemýšlí. No. No, koukám, že na zahradě jí tady zase něco chcíplo. No, to tady trochu uschlo. Ups. Máme tady i nějaké ty úkoly. Ne. Ne. Takže ve čtvrtek, dneska je středa, takže zítra s ním musím jít dokončit úkol. Chtěl by to nějakou tu zábavu. Co je, nějak se mi sekáš. To nahrávání. Mohli jsme tam dát něco, co by jí mohlo bavit. Třeba. Nevím. Ano, já vím, že jsi znuděná. Tam hraje nějaký GTAčko, nebo co to je? Ježíš, utíkáš mi nějak. No, ale už se jí to trochu zlepšuje. Dneska mě strašně lochtá nos a se přes něj dostanu. Máme nějaký ty přání. Mistrně ovládat dovednost atletika, no to chápu. Vidět zápas na stadionu. Víš, co si teďko dělala mix těstovin, tak nevím, co to tady je. Prohlédnout se v zrcadle, no to bychom tím mohli splnit i. No, začíná být nějaká holka unavená.
A už má aspoň dobrou tu. Co děláme? No, pěkné. A starat se o zahrádku. No, pěkně vypadá zahrada. Tady. Celé to nějaké zarostlé. To není zrovna moc zahrada jako pěstitelky roku. Moc ne. A já tady toto asi všechny nudí, tak já to trochu urychlím. Protože to nudím. Takhle to vypadá zajímavé teď. A koukám, že jenom tu kytku zalila, už se hned schopila. Tak jako už je noc, za chvilku půjdeš spát. No. Já vím, že jsi unavená. Ne. Jdi na záchod. Už se mohla umýt. Ne. A spinkat. Ježíš, mi se to nějak seká. Neříkej mi, že se rozbil záchod. No, fakt neříkej. Snad ne. Jak vidíte, tak já tam mám cenzuru, opravdu nepotřebuji si stahovat tamhle nějaký bůh ví co. Takže ne, děkuju. Mě to ani nevadí. Vlastně popravdě řečeno, já nemám stáhnutý ani žádný jako žádný nábytek nebo tapety nebo něco takového. Mně tohle to prostě zatím vystačí. Zatím. No. Vlastně tady trojku nehraju moc dlouho. No, když ty už umíráš. No ty už ani nevíš, kam máš jít, holka. Nějaká chudák zmatená z té unavenosti. O ne, pomoc, zloděj! Tiši. To je tady jako pěkný, no. Tak má jsem mi chtěla v klídku vyspat a zrovna jsem přijít na zloděj, no. A už je tady polda, super. Aj, sakra, zloděj utek. No jasně, že se mu podařilo vyváznout víc, než
Jako neschopnej. No co jsi, ženská? Nevím, divný jméno máš. Budu si stěžovat u vás. No. Teďko, abych šla zpátek, protože znovu. To je fakt jako super. Mě zbožňuju tohleto vždycky, když se sem vlouděj zloděj. Je hrozný. Představte, že v klidu spíte a jenom zloděj vám tam skočí, jo. To je fakt hrozné. Tak a je tu další den s naší Anou. Naštěstí Ana má dneska volno. Ale musíme dokončit jeden úkol. Který snad půjde dokončit. No a dneska to budeme mít takový klidný, takže dáme si něco na snídaní. Wafle nebo lívám co? Dám si wafle. No, jakože by se spohla. Umíráš hlady, holka. Dneska, co máme v plánu? Dneska bychom si mohli aspoň trošku zacvičit, konečně taky. Dlouho jsem s ní necvičila. No, co bychom mohli ještě dokončit úkol a ještě bychom mohli tady něco udělat. Nevím co. Jo, hele, ano, udělej mi taky. Já přijdu na návštěvu. Skočíme do noťase. Fuj, ona jí těsto. Nechutný. Ty toho ta připravuješ jak po 9člennou rodinu normálně. Ano, určitě bych stála takhle u té útroby a čekala. Třeba hodinu, než to udělá. No, hurá, že ti taky napadlo sníst. Máme tady noviny, koukám. Ježíš, něco se nám děje zase na zahradě. Koukám, že se tam ugrubily nějaké rostliny, ale nějak nám to tady schne. Jejda. Koukám, že ten úkol tam máme být až v 8 večer. Že to chvilku počká klidně i. Můžeme starat o jiné věci. Naštěstí. Jsem se jako uklidila. Ne. Tak postaráme se tady o zahrádku. Tady se o zahradu. A pak si půjdeme asi zacvičit. Ale do posilovny. Totiž to naše cvičení začíná být nějaký ochablý. Když koukám, potřebujeme tady to. Mě nějak nebaví. No je taky nějaký uschlý celý už. Přitom to píše, že je to velmi dobrý. A tady to zase píše, že to chřadne, no tak já fakt nevím. To zrychlíme. To zrychlíme. Jak si to ještě zpívá.
Jaký to štěstí, že máš na té zahradě tak málo věcí. Já už bych nemohla, už bych tady u toho usnula. Vytrhni to celý, vidíš, to je nějaký chlíp. To se zazelenalo. Nepovědět, že to i tohle to má něco. A nevíte jako, kde mám auto? Kde mám auto? Mám nějaký víno. Tady mám auto. Pojedeme na pozemek. Koukám, že nám přišel tady uklízeč. A my pojedeme do posilovny. Tady. Ježíš. Tak je. No, tak to jsem tam mohla doběhnout. A mám fakt, že tam poběží. No a tam běží místo, aby to mělo autem. Si tak říká, takový kousek to doběhnu. Když já je docela jako dost chápu. Takový kousek to bych asi taky fakt doběhla. Tak, co si dáme? Koukám, že tady jsou stroje docela zacpané. Silovat. Tady to úplně umírá u toho. To se jmenuje Zelda, já bych již dala jméno Barbie. Tamhle někdo tak cvičil, až má hlad z toho. Vždyť to ani nezvedají. Si tam dali asi moc velkou zátěž. Koukejte, tady naše Anna, to je fakt frajerka, tady běží do kopce. Sice se nějak seká, ale běží do kopce. To bych já nedala teda. Teď fakt obdivuju. Mít správné tempo. Jako... No jo, už začínáš smrdět, no já vím. Posiluješ, tak by si měla smrdět, ne? Jak to zní kafe z chudáka, koukejte. Úplně to zní kafe. Ale úplně. No, už začínají smrdět. To už úplně, to je na maximum. Ale jo, je spokojená. Fakt už jako... Tak seklo. Začíná být jako hodně smrdutá. No. A tě nechám, holka. Ježiš. Tady máme nějakou super vanu. No, ale není tady záchod. Tady dole jsou záchody. Tak. Ona jí to zasedne baba. Ne, nezasedne. Už. Sprchneme se. Jak se to...
Ona ještě ani není na záchodě a už si stavuje kalhoty. Tak ta je taky dobrá. To je taky mistryně. Jako ta nocenská. Ještě tam rozbila záchod. Koukám, uklízeč už dokončil tady uklízení. Tak já to tady dělám. Tak máš vedle sprchu babony. Jo, senior, co bychom chtěli. No, lednice, není tam něco k jídlu. Kapu máme hlad. Rychlé jídlo, no, pínky, čus, zmrzlina, polívka v plechovce, chleba s marmeládou, tak ten chleba je asi tak nejlepší. No, trochu se najíš a půjdeme zase cvičit. To se to tady... Ten tady furt cvičí. Můžeme si zapnout tady stereo, protože se někdo válí v tom. A mohli jsme cvičit tady třeba. Cvičební tento. Co si dáme, jako kondice nebo posilovačku? Trochu kondice. Je holka. Než to sníš. Ještě mobilí volá někdo. Ten telefon. Jste do toho ozvem. Co je? Cvičím, nemám čas. Jo, okay. Nechci, děkuju. Umím cvičit sama. Bez nějakého plánu. Bábo se tady zase muží s tímhle, že to by se šla najíst. I love LA. I love the truth. I love LA. To už je lepší na cvičení. I love the truth. I love LA. I love the truth. I love LA. I'm up early, open my eyes, rise to sunshine. Step outside, it's 85, but it's still Koukám, že už máme vlastně nějaký scénář. Proč na něj pojedu? Cvičení děláme někdy jindy. Ještě máme tady úkol. Tak to jdeme na. Ježiši, co je? Jdi už ty. Ještě máme pro dnešek úkol, který musíme udělat a pak asi už půjdeme domů. Nebo ne, nepůjdeme domů, poběžíme domů. To bude lepší. A ty jako chceš jít pěšky, jo? No, už jsem se bála. A teď to bude mašina. Fum. Fofr. Ježiš, to jsou fofry. Ne, formule tohle, jo.
Paum. A jsme tady. To nějak otočila celý. Tady na ní budu muset chvilku počkat. Než si tam jako vyšítí seminář. Chvíli začneme, takže jinak tady budeme pár hodinu. Tak pojď, musíme domů. Zde. Ještě vystrýk. Ne, díky. Tak. Žup. Tady máme auto. Tady. A pojedeme domů. Si ono přeci jenom ta základna je od jejího domu hodně daleko, takže než by doběhla domů, tak by asi po cestě usnula. Tak jako... Koukejte, jaká je to formule, jo. No to jsou fakt pochry. Tady máme domček. Sprchnout a spát. Ani jsme se nekoukli, kdy hrajou zápas. Nemáme stadion. Ne. Já vím, že někde, ne, tady je paláce, tady je stadion. Šup. Za 2 dny v 15 hodin. To je skoro hned po její práci. Z práce hned půjdeme na ten. Na, jak se to říká, fotbal. Takže já bych to tady ukončila. No, naše Anna šla spát, samozřejmě mohli bychom příště s ní jet třeba někam na vejlet. Nebo nakoupit, nebo něco třeba. Mohli bychom jít, já nevím, do Egypta, nebo do Francie, nebo někam. No, tak pokud se vám to líbilo, dejte like, pokud ne, dejte dislike. No, napište nějaký komentář a tak dále. A já vám děkuju. Mějte se.